Takže dámy a pánové, já vás tady dneska vítám a zdravím vás opět na kanále Moravacars.cz. Vítám vás dneska u takového dnešního pracovního vlogu. Jak jistě spousta z vás poznala zkušenějších, máme tady vzadu Jaguara, což je auto, které jsem vždycky chtěl mít, akorát jsem teda nepočítal s tím, že se ke mi dostane tady tenhle ten pouraný kousek. Kolega ukáže. Takže tady tenhle ten zelený kousek je konkrétně auto, které je našeho kamaráda, které jsme mu slíbili opravit, jelikož neděláme pouze akorát staticky ten dovoz toho auta na objednávku, ale máme dvě mechanické dílny, takže tady tohleto se momentálně veze na naši druhou dílnu a vypadá to, že tam bude možná trošku déle, protože ty díly a konkrétně tady tohoto Jaguara jsou relativně nesehnatelné, a když jo, tak za velké peníze. Takže dámy a pánové, já se tady s váma loučím na konci tady tohoto dnešního pracovního vlogu. Úplně v tom začátku toho dne jsme tady s kolegou a natáčíme tady na našem oblíbeném parkovišti Osek, kde jsou dvě parkoviště naproti sobě na dálnici, směrem na Ostravu. Natáčíme tady poslední niance tady s tímhletím Jaguárem rozbitým a pokud se vám takový vlogy, pracovní vlogy budou líbit, tak určitě to odměňte palcem nahoru, eventuálně odběrem našeho kanálu. Budem vám mockrát vděční. Zatím ahoj a užijte si zbytek dne.